Takže ahoj lidi, já vás zdravím. Co bych dneska potřeboval? Dneska bych potřeboval od vás, abyste mi poradili s nastavením dluhu. Takže co mě se stalo? To už jsem říkal v tom předešlém videu. Ten pluh neoral. Neoral proč? To si ukážeme, mám ho tady na zemi, takže zároveň na něm budu měřit a zkoušet ho nastavit. Normální nastavení je, že uděláte ty první dvě zkušební brázdy. Samozřejmě nastavovací těleso na betoně si nastavím, aby ten plas byl zhruba 2 cm nad podložkou a potom už podle toho, jak se chová ta půda. To jsem takhle udělal. Samozřejmě traktůrek se v té další brázdě už se naklonil, takže já nastavovacím tělesem jsem nastavil ten sklon, aby byl ta první radlice, aby byla kolmo k zemi. Pak jsem pluh otočil, na dorazu jsem si nastavil tu druhou radlici a s nastavovacím tělesem už jsem pak teda nehejbal. Mělo by to vorat. Bohužel to se nestalo, vorala mi pouze jenom ta levá radlice, ta pravá radlice, tam bylo právě špatné to nastavení, že se někdo hrabal v nastavení samotného pluhu a tím to zřejmě pokazil. Jo, ta se mi hrozně zarejvala, nechtěla vůbec odkrajovat. Zajedno bylo to tupý, nenabrousil jsem náklady, nenabrousil jsem krojidla. To provedu dneska, aby byl na další zkoušku připravený. Takže já teďka přenesu kameru, abyste viděli ten pluh a budu nastavovat. A kdo by věděl cokoliv, mohl mě poradit, budu za to rád, do komentářů mě prosím vás poraďte. A to, co tam měřím, poprosil bych ještě Kamila. Ahoj Kamile. Kdybys byl tak hodnej a mohl mě to u tebe doma změřit, to, co já tam budu měřit, jestli to bude stejný, jestli se doměříme ne stejných čísel, ale aby byly ty míry stejný v podstatě na obou stranách, musí ten pluh být zrcadlově převrácený. A to já bych pak od tebe potřeboval, jestli by se ti to podařilo taky naměřit. A nebo komukoliv z vás, kdo by byl ochotný to změřit a tu informaci mi tam do komentářů dát. Takže jo, jdem na to. Když vezmu, že ten pluh by měl být zrcadlově správně, tady je ta levá strana, která fungovala, která vorala. Tady je pravá strana, která nefungovala a tu já se snažím nastavit. Jak to odměřit? Čeho se chytit? Takže já jsem vymyslel to, že to změřím v podstatě od tyhle ty hrany. Na kraj toho nákladu. Nebo můžu tadyhle, kde se vlastně ten náklad tady dotýká. To vezmu sem, řeknu, je tady 28,5 a na téhle straně jsem 27,3. Když to vezmu na kraj, tady jsem 35,7 a tady jsem 36,7. Vezmu to ještě jednou. Ano, 35,7 a 36,7. Já jsem to povolil v těchto těch místech, takže pak se celý ten pluh takhle vlastně hejbe. Takže já udělám to, že ho nastavím na těch 36,7. Jo, takže budu mít v podstatě tyhle vzdálenosti stejný. Takže teoreticky by ten pluh měl být nastavený zrcadlově stejně. Samozřejmě, tady jsou šrouby, tady jsou šrouby, tady jsou šrouby. To budu předpokládat, že s tím nikdo nevexloval. Jediný, kde evidentně to bylo změněné, bylo v tomto místě, kde ta radlice byla prostě posunutá.
tam jsem to vlastně zjistil i podle obtisku v té barvě. Jo, protože oni ten pluh sešroubujou a když ho sešroubujou, tak ho celý hoděj do barvy. Jo, jenom ještě to není APHčko, je to opravdu starý pluh z roku 1972 a je to typ PO18. Takže kdo by k tomu měl nějaký poznatky k pluhu PO18, třeba návod, klidně bych byl za něj rád. Takhle jsem i na tyhle, kde se stýká ten náklad s tou deskou ohrnovací, tak ty vzdálenosti jsou taky stejný. Jo, takže teoreticky proti té rovině tohle samozřejmě je kolmo. Nebo rovnoběžně s tou osou toho pluhu. Tahle strana taky. Takže jediný co... já proto udělat asi nemůžu.
jídelníčko teda. Kam proti čemu to odměřit? Už nemám jak, udělal jsem to vokoskopicky. Jenom když se podívám, tak teď už ten pluh vypadá, že má stejný tvar zrcadlově. Takže to bude asi vše. Takže všechno to nebude. Tady jsou vlastně ty náklady. Tady je vidět blejskavá hrana. Takže to je tupý nebo ostrý. Já v podstatě to obrousím z téhle strany, protože tu zeminu, když to řeže, tak ta zemina vlastně leze tudy a tady se vlastně ohrnuje. Takže já to zbrousím z téhle strany a řeknu nějaký úhel 45 stupňů. Tady je krojidlo. Místama jsou v tom i díry vytřískaný. To teda je taky tupý. Tady na té horní části je celkem vidět, že to bylo i asi nabroušený, ale ta spodní část je tupá. Tohle je ještě horší. Já se teď přiznám, nevím, který krojidlo. Vím, to tam jinak dát nejde. Levá. Pravá je ta, co nebrala. Levá je ta, co tak nějak obstojně orala. Takže asi na té pravé straně, takže i to krojidlo bylo zdrojem i toho velkého odporu v té zemi. Takže já to nabrousím. Pluh si myslím, že je seřízený nebo nastavený, aby byl zrcadlově stejně. Vás ještě jednou poprosím, kdo s tím máte zkušenost s rekonstrukcí pluhu a znovu nastavením do továrního setupu, do továrního nastavení, tak mě prosím vás do komentářů poraďte. Takže přátelé, já se s váma loučím, to je všechno ode mě v tomhle videu. Sdílejte, lajkujte, odebírejte, budu za to rád, všem děkuji za shlídnutí a pokud můžete, pište mi rady dolů do komentářů.